Tak ještě jednou ahoj. Dneska vám chci představit druhý pohled z párka, jak ho vidím já. Co se mně líbí strašně moc, je tohle. Opravdu je to boží. Do téhle taštičky, už jsem to říkal minule, se vešla nabíječka. Já vám to schválně ještě jednou vytáhnu. Nabíječka, platforma na baterky, samostatný droník, ovladač a dvě baterie, které nebudu ani vytahovat. Je to úplně super skvělý, protože takhle, jak je to zabalení, tak se mi to vleze do auta, do takového šuplíku, který má spolu jezdec. Jo? Zkrátka to tam zasunu, zacvaknu a je to tam a nikdo o tom neví. Takže je to úplně skvělý. Promluvně jedna baterka vyletěla ven. Tak si ještě... Tak. Rovnou mě vyletěly obě baterky ven. Strašně se mně líbí tohle. Když zmáčknete, vidíte, kolik je stav baterie. Tahle je plně nabitá, to jsem ji nepoužil. Co se mně líbí ještě víc, je doba nabíjení. Když to tahle vezmu a takhle to zacvaknu, tak obě baterky, takhle jak jsou, tak jsem je nabil zhruba do hodinky. Což je taky super. Líbí se mně u nabíječky, že máte ještě dva vývody na USB kabely. To znamená, že můžete v klidu dobíjet i ovladač, nebo mobil, nebo cokoliv jiného. Zase skvělý. Nemám k tomu vůbec co říct. Tohle se mně líbí strašně moc. Ta skladnost je opravdu tady strašně velký benefit oproti těm ostatním dronům, který jsem srovnával, třeba oproti Fimi A3 a podobně. Rychlé nabíjení, taky skvělý. Že to vidím, kolik je stav, taky skvělý. Úplně super. Že dron se dá nabíjet pomocí USB kabelu. Jsem zkoušel, zde máte USB kabel, jakoby z dířku. Dá se dobíjet i takhle. Takže to je taky skvělý. Dosah. Já jsem s ním letěl půl kilometru nahoru. Ano, vím, nemá se to, má se lítat 300 metrů. Já jsem ho chtěl zkusit. Lítal jsem zkrátka nad vodou, takže nikoho jsem neohrozil. Jo, kdyby náhodou někdo hnedka začal psát, protože se tomu tak stává. Takže nikoho jsem neohrozil, bylo to super. Půl kilometru v pohodě dá. Dosah, kilometr dá taky. Je to skvělý. A teďka, co se mi ale na tom nelíbí. Začneme u ovladače. Ovladač, když se rozloží, je skvělý. Zde, že ovládání gimbalu nahoru a dolů, chválím, super, skvělý, mají to zhruba všichni. Ale zde mě chybí kolečko expozice. To tady není. Musíte zkrátka do menu přes mobil a nějakým způsobem si to tam překlikávat, nastavovat. Zdržuje to let a jelikož Spark vydrží 10 minut letu s nahráváním videa, to znamená, že když si udělá fotku, musím zastavit samozřejmě, vypnout, přebliknout do fotky a teďka v tom listu, což znamená, že mě ubíhá čas na to, aby jsem dokázal udělat fotku. Takže tohle je nevýhoda, to třeba Fimi A3 má. Takže tohle se mně nelíbí na ovladači. Jinak ovladač je perfektně sedí do ruky, takhle proti němu nemám nic. A když někdo řekne, že Fimi A3 má velký ovladač, promiňte, je to blbost. Tohle, když rozložím a dám sem ka mobil, tak dívejte, jaká je to kráva. Hruba poloviční, a to teďka nekecám, do tři čtvrtě tohodle, když to vezmu, tak do tři čtvrtě tohodle je Fimi A3. Takže Fimi A3 je ku podivu ještě menší jak tohle. Maximálně je delší, ale to, že když je delší, neznamená, že je na prd. Líp se drží v ruce. Co má výhodu DJI Spark? Je takzvaně ten mobil. Že mobil je spojený přes Wi-Fi s ovladačem a s dronem. Takže vidíte detailnější pohyb, kde lítáte a podobně. Ale když to máte takhle jenom spojený bez kabelu, tak se vám odpojuje. Teďka, když se budu bavit o klasické aplikaci, a kdyby se měl lítat v klasické aplikaci, tak mám dosah půl kilometru.
výpadky signálu jak prase. A v tom se zkrátka lítat nedá. Díky skupině a drony a tak dále, co tam jsme ve skupině, mi kluci poradili fígle jak na spárka. Takže zaprvé děkuju Borisovi za jeho aplikaci, bez které by se zkrátka letat nedalo. Děkuju Jirkovi Baladovi za to, že mě pomohl včera přenastavit ještě ovladač, protože na klasické aplikaci a na klasické skupině nebo stránkách DJI nikde není napsaný, že máme lítat ve telefonu v režimu letadlo. Já jsem to nevěděl, nezlobte se, ale opravdu jsem to netušil. Takže když se tam se zapl letadlo, obraz, co se týkalo dosahu, když jsem přeletěl z jednoho místa na druhý, bylo to super skvělý, obraz mě nepadal. Jakmile byl automatický návrat domů, aplikace mě bohužel vždycky spadla. Takže padání aplikace je i takhle, ale jenom při návratu mě to dělalo. Nedělalo mě to za dobu letu, což je aspoň takhle chválihodný. Jo, za to fakt opravdu děkuju. Díky skupině. Protože na klasických stránkách by jsem se tyhle ty věci nikdy nedozvěděl. Co se týká další věcí, tak videa a fotky, tak jak každý říká, že ty levnější drony, jak je třeba Fimi A3, schválně to srovnávám s tím, protože s ním jsem lítal asi nejdýl, takže má hrozný video, hrozný fotky, že to má takový plochý režim. Nechci vám nic říkat, ale DJI Spark to má to stejné. Schválně jsem vám ukázal nebo ukážu ještě fotky a videa, kde to mám natočené, a opravdu ani fotky a videa se musí dobarvovat na to, aby vypadaly trošku, nebo aby vypadaly lépe. Dál, co mě je tady daleko horšího, je opravdu výdrž na baterku. 10 minut se záznamem, což je na drona za 16 000 pomalé, opravdu málo. Co se týká dalších věcí, co se mně nelíbí, takže v klasickém módu vám to letí opravdu 2 až 3 metry za sekundu podle počasí, podle větru a tak dále. Takže 2 až 3 metry za sekundu. Když jsem to dal takzvaně zase ve skupině, někdo tvrdil, že to dám do cinematic, že to poletí lépe. Ano, poletí to lépe. Letí to skvěle. Letí to, ale když zastavíte nebo pustíte ovladače, tak vám to takzvaně doplouvá. To znamená metr nebo 2 metry vám to doplouvá. Což ve sportovním módu se vám nestane. V tom cinematickém módu máte ještě nevýhodu tu, že vlastně máte, nebo aspoň mě to tak dělalo, že maximální výška letu je 30 metrů. Nezlobte se. Nemám spárka na to, aby jsem lítal 30 metrů nad sebou, to můžu mít DJI Telo. Takže když to přepnu do klasického módu, můžu letět, jsem si nastavil 300 metrů vysoko a neomezeně daleko. U nás se má lítat na dohled, lítal jsem na dohled a lítal jsem i přes dohled. Jo? Takzvaně, že jsem na drona neviděl. Vím, že se to nemá, ale zkrátka já jsem to testoval. Dále díky Jirkovi jsem zkusil takovou myšlenku, že vlastně zkusím přeletět v režimu sport do nějakého místa v této situaci na Beatov. Tam to přepnu do klasického módu, zkusím si udělat pár záběrů a doletím zpátky. Nicméně letěl jsem nad přehradou, nikoho jsem neohrozil, takže by to mělo být v pohodě. Takže tato aplikace potom už je fajn. To znamená, že když to připnete do sportovního módu, opravdu během jen 2-3 minut jsem byl u Beatova, natočil jsem si, co jsem potřeboval, do té doby, než se mě bohužel ztratil signál. Takže při kilometru mě to se ztratil signál, takže automaticky se mi dává návrat domů. Ale i tak to tam stihlo přeletět, udělal jsem pár záběrů, udělal jsem pár fotek. Takže v tomhle módu to funguje skvěle. Dám sport, přeladím si kam chci, zmáčknu tam do klasického módu, nafilmuju si co chci v klasickém módu, protože tam už je to takový plynulejší a žádný cinematik a podobný nesmysl jako nepoužívám. Výdrž na baterku v ovladači je opravdu skvělá. Udělal jsem na Vranově 9 baterek a v pohodě mě to vydrželo. Dále, co se mně bohužel nelíbí a co má Spark opravdu hodně velký, je crop. To znamená, že když máte záznam videa a nahráváte, tak máte obraz takzvaně přiblížený, neboli kropnutý. Jakmile to přepnete na fotku, z ničeho nic, se vám ten obraz oddálí. Něco jako když tady teďka vlastně, kdybych chtěl otočit třeba tady ten hrnek, tak odsaď ho vidím normálně.
takhle ho vidím normálně, to znamená kropnutý obraz, jakmile chci dát fotku, boom, tak vám to posune třeba ten obraz až někam semka a vidíte strašně moc široký záznam. A tohle z toho Spark má neuvěřitelný, jo. To je opravdu, já nevím, jak, kolik je to kropnutý, ale je to kropnutý strašně. Jo, já jsem si připadal ve videu, že jsem byl prostě na Bítově vyloženě u toho hradu a najednou, když jsem se přepnul do fotky, tak jsem byl snad půl kilometru ještě od toho. Jo, jak to bylo prostě daleko. Takže krop má Spark opravdu neuvěřitelně velký. Když to shrnu, tak za novýho Sparka 8990 pouze s mobilem by jsem to nedal nikdy. S ovladačem to už stojí za úvahu, ale dát 12990 za novýho, nezlobte se, by jsem nedal. A natož, tahle v kombu, o tom uvažuji, ale nedal by jsem to z toho důvodu, že za 16990 jsou tady, si myslím, daleko lepší drony, než je Spark. Za to už můžu mít DJI Mavic Air, který jsem zjistil, že taky nemá kolečko na expozici, ale prý je tam nějaká feature, přes kterou se dá nějakýma páčkama ovládat potom přes gimbal expozici. Ještě nevím přesně jak na to, ale prý to tam teďka existuje v novém firmwareu. Ale myslím si, že porovnání Sparka, když se to vezmu, že vám to tahle dám, se sumíru, že jsem dostal tohle bokem, že jsem dostal za Fimiho, jsem dostal jednu baterku, ovladač, nabíječku a drona. Tohle z toho všechno jsem dostal za 6000, jo, 6400. A za tenhle ten tahle set, a nejsem si jistý, jestli k tomu je tahle nabíječka, že prakticky dron, ovladač a baterka dáváte 12990 za to, že má menší výdrž a zbytek věcí, které jsem teďka vyjmenoval, má plus minus stejný, nehledě na to, že vlastně Fimi A3 má ještě dosah delší, jak má Spark. Tak řeknu, že jsem předtím udělal jasnou volbu a takhle, nahoru. Bohužel, cena versus kvalita je to někde jinde. Když budeme srovnávat kvalitu fotek, kvalitu videí, je na tom prakticky stejná jak u Fimiho, s tím, že nemám tak detailní obraz, protože bohužel nemám, co se týká mobilní aplikace, ale mám pouze takzvaný klasický displej, tak to srovnávám takový ty minusy. Zase Fimi má expozici a podobně. Co se týká přenositelnosti, vyhrává Spark. Spark je opravdu neuvěřitelně malý. Kdyby se nevěděl, co s penězi, tak vám řeknu, že jdu do Sparka. Tím, že prostě bych jsem si chtěl dokoupit ještě pár blbostí okolo toho Sparka, jako jsou filtry, ND filtry a podobně, protože Spark je umí. A další blbosti, jdu do Sparka. Když ale budu jako uživatel, to znamená, že se párkrát budu chtít proletět někde na dovolení a podobně, tak si Sparka rozhodně kupovat nebudu. Protože ty peníze za toho Sparka, za těch 12 000, to co teďka tady vidíte, ovládáš dron a baterie, tak v pohodě by jsem nekoupil ani, buď by jsem koupil Fimi A3 znovu, anebo by jsem třeba koupil Fimi X8 SE za 11 000, který umí RAVI, který umí nějakých 25 minut ve vzduchu. Má to stejné co Spark, to znamená už takhle se dá, neříkám, že takhle dolů, ale tam se ten ovladač takhle roztahuje, vložíte tam mobil a můžete lítat až 5 km daleko, jo, oproti Sparkovi. Na druhou stranu řešíme něco, nebo já řeším něco, co v dnešní době nemá období, protože Spark je starý 2 roky a Fimi X8 SE je prakticky z loňského roku, jo, nebo předloňského, já nevím, 2018, někdy ne, prosinec. Takže z tohoto důvodu v dnešní době ti, co přechází z DJI Telo na nějaký lepší dron, tak by jsem DJI Sparka asi nedoporučil z důvodu ceny. Ta cena mě opravdu za to nestojí, protože aj za Yetiho Sparka jsou lidi kolem 8 až 10 tisíc, někdy i 13 tisíc tahle v kombu. A to je moc. Za to dostanete dvakrát Fimi A3, nebo jednou Fimi X8 SE, které má skládací vrtule a tak dál, něco jak je DJI Mavic Pro. A myslím si, že za tu cenu dostanete opravdu skvělé drony. Ale ne tady tohle. Ale Sparka rozhodně by se nedoporučil
Líbí se mně strašně moc ta přeprava toho Sparka, to je opravdu neuvěřitelná, že to prostě můžete hodit vzít do přihrádky. Ale to je tak celý. Jo. Nezlobte se, že jsou tohle upřímnej, ale bohužel tohle je můj pohled na DJI Spark. Skvěle jsem si s ním zalítal, moc se mi s ním lítá dobře, a kdyby jsem si ho měl osobně koupit, tak si ho nekoupím. Za ty peníze ne. Kdyby jsem si ho měl půjčit, znovu a opět, půjčím si ho velice rád. Je s ním sranda, je s ním zábava. Ale chtělo by to nějaký režim takový, kde není šnek, klasický režim, a sport, kde to lítá jak kráva. Zkrátka něco mezi tím by to chtělo nějaký ten režim. Návrat domů funguje úplně skvěle, fakt se nemusíte o něho bát. Režimy, který tam má automaticky, fungují skvěle. Všechno tohle je skvělý, ale ta cena za toho Sparka je opravdu, myslím si, že přehnaná. To je aspoň můj pohled na DJI Spark. Mějte se hezky.